Na klavír hraje už od 5 let. V 7 letech získal v italském Milánu svou první zlatou trofej, takže ne ty. Ne já. A v 10 složil vlastní skladbu. Český klavírista Jan Schulmeister je ryzím talentem, a to nejen z hlediska tuzemské scény, ale i té světové. A to je mu teprve 16 let. Ano, odborníci zatím mohou jen spekulovat, kam až to geniální klavírista dotáhne. Jeho hra dostává z trochu nadsázky do kolen nejen milovníky klasické hudby, ale i ty, kteří nemají tušení, že by je klasika mohla nějak oslovit. Jan Schulmeister, 16-letý supertalent z Česka, který ohromil světová koncertní pódia. 16-letý mladík, který má potenciál být jedničkou svého oboru. Jde si za svým a tvrdá práce na tom, aby se posunul byť jen o kousek vpřed, mu nedělá problém. Honza hudbou jednoduše žije a má ji v krvi. Jeho rodinu provází už 6 generací. Přítelem jeho prapředka byl třeba i hudební skladatel Antonín Dvořák. Oficiálně jsem začal chodit v 5 letech na základní uměleckou školu k paní učitelce Evě Zonové. Já v podstatě ani nevím, jestli si mě získala vědomě. Já už od těch 5 let, co na ten klavír hraju, přesně vím, že to chci v životě dělat. Honza si dokonce čas od času složí i nějakou tu skladbu. První skladbu jsem složil asi nějak v 10 letech, ale to byla spíš taková atonální skladba, styl druhé vídeňské školy. Je to spíš jen tak pro zábavu, není to nic jako profesionálního, čím bych se chtěl úplně chlubit. Jedním z nejnáročnějších aspektů při hře na klavír je podle 16-letého milovníka hudby nejen mechanická práce, ale i koncentrace. Ta musí být 100%. Jedna jediná nepozornost, například během koncertu, může pokazit celý výkon. Je to úplně stejné jako i v jiných oborech, jako třeba ve sportu. Ze začátku se musí trénovat koncentrace, vždycky na tu danou činnost, abych se nerozstyloval čímkoliv jiným. Zkoncentrovat jak konečky prstů, jak uvolnit záda, uvolnit celý ten aparát. Když hraju rychlejší skladby, jak třeba jsem hrál tu druhé Rachmaninovou Mama Miziko, tak tam v podstatě už ty pohyby, co jsou vidět, jsou zautomatizované. Už se o nich nedá přemýšlet jako o jednotlivých notách a tónech, takže v podstatě tam už se jedná, že myslím, jak frázovat, jak hudebně to vykreslit. Za zatím krátkou hudební kariéru už nazbíral Honza přes 30 cen za první místa po celém světě. A jeho klavírní umění ocenili porotci na prestižních soutěžích ve Švýcarsku, Švédsku, Španělsku, Rakousku, ale třeba i ve Spojených státech amerických. Manhattan Music Competition, to bylo spousta nástrojů, kde se mi podařilo taky získat první cenu. To bylo vlastně z New Yorkské Carnegie Hall. Honza už teď je klavírista pozoruhodný. Na svůj věk bych řekla, že je mimořádný. Jeho talent a pracovitost, podmínky, ve kterých pracuje, už ty dosažené výsledky vynikající na soutěžích, toho předurčuje mezi mezinárodní špičku. Ve srovnání se světem právě ta jeho šíře talentu, kde je vyváženost toho technického zvládnutí hry klavírní, ale i té hluboké poetiky, to je schopnosti předat myšlenku autora. Kdo si ale myslí, že je to jen o talentu, tak se plete. Přestože má Honza předpoklady, musí na sobě tvrdě makat. Já cvičím každý den, minimálně, aby se to dalo dělat profesionálně, tak je třeba aspoň 5 hodin denně. A to je opravdu takové minimum, mělo by se víc. Samozřejmě jsou dny, kdy se mi vůbec nechce, ale v podstatě to nic nemění na tom, že musím, protože potom ty výsledky mluví za všechno, že když se to dělá profesionálně, tak to stojí za to. S naším štábem jsme byli na jednom z koncertů, na kterém mladý umělec předvedl, co v něm je. A byl to zážitek, jak se patří. Navíc jsme mohli zmapovat, co všechno takové vystoupení obnáší. Rozhodně to není jen o tom sednout a hrát. Když přijdu do toho sálu, tak nejdůležitější věc je zžít se s tím daným nástrojem, vyzkoušet si akustiku samozřejmě, jak to zní, jak pracovat s dynamikou, s agogikou v tom daném sále, v tom daném prostředí. Rozehrání trvá 30 minut až hodinu a v průběhu toho se vyladí také osvětlení.
protože i to hraje svou roli. Vyřešit osvětlení je důležité, aby to nedělalo odlesky jak na klaviatuře, tak aby to neobtěžovalo do očí. Právě to je taky vždycky nepříjemné, když je třeba delší recitál, tak to může vadit potom. A jak to má Honza s trémou? Trému rozhodně nemám. Já se vždycky těším na ten výkon, těším se, že předám hudbu publiku. Publikum bylo ze hry českého klavíristy nadšené a Honza byl nadšený z toho, že mohl hrát, protože přesně to chce. A v kombinaci s tím, že jeho hudba lidi baví, je to pro něj nejvíc. A nejlepší na tom všem je, že i když je Honza skvělý hudebník už teď a kdo ví, kam to dotáhne, tak tenhle talent je stále skromný a nehodlá usnout na vavřínech. On je u hudby šťastný a toto obecenstvo vždycky pozná. Když je někdo sebestředný a jde se předvádět, je z toho úplně jiný dojem a výsledek, než u Honzy, který má cosi navíc. Hra na klavír a všeobecně hudba pro mě znamená úplně všechno. To je moje životní cesta.